Takže dobrý den, já tady vítám naše posluchačstvo a diváky, kteří dneska za námi zamířili do studia Vokal. Já tady dneska nesedím sama, mám tady před sebou dvě dámy z Multikulturního centra Brusinka v Brně a vítám tady vedoucí Multikulturního centra paní Viktoriu Netíkovou. Dobrý den. Dobrý den. A taky tady vítám Mariu, která je HR specialistka na strategický rozvoj centra Brusinka. Dobrý den. Dobrý den. Tak já se hned na začátek zeptám, jaké je to být vedoucí Multikulturního centra Brusinka a co to pro vás znamená? Především je to velká zodpovědnost pro mě jako pro vedoucí, protože já určuji, jakým směrem jdeme a co v rámci našeho multikulturního centra vykonáváme. My máme docela velký tým učitelů a dobrovolníků a několik stovek studentů, takže ta práce z administrativní stránky je velmi zatěžující, ale na druhou stranu i naplňující. Však pro otevírání multikulturního centra jsem se rozhodla jednou sama a proto je to neustále inspirace. Já se starám skoro o všechno, a to je včetně rozvoje oddělení, pak rozvrh komunikace a plánování různých akcí, ale já si toho opravdu užívám, protože vidím ty výsledky práce a přínos pro naši společnost a navíc přispíváme k rozvoji talentu jak našich učitelů, tak i studentů. A jaké je to u vás? V čem vy jste důležitá pro Centrum Brusinka? I will be responding in English. So my primary responsibility is managing the human resources processes, which include recruitment, social events, and other HR-related activities. I'm also helping Victoria with the administrative tasks. Besides that, I'm working in close collaboration with foreign organizations and countries, both in Czech Republic and abroad. Zeptám se hned na začátek k samotnému centru. Proč zrovna název Brusinka? Co to znamená? Když jsem začala hledat název pro multikulturní centrum, tak to nebylo jednoduché. A to mělo být něco krátkého, srozumitelného, aby to každý pochopil. Tak jsem šla cestou, že my se nacházíme v Brně a proto já bych měla zkusit hledat něco na B, jako Brno. Tak pro mě Brusinka přišla moc milá a pak jsem navíc zjistila, že u amerických indiánů Brusinka je symbolem přátelství a míru, tak to se nám určitě vyhovovalo. A pak navíc je to takový, řekneme, zelený symbol, který je spojen s udržitelností a označuje ohleduplnost k prostředí a snahu minimalizovat negativní dopady na životní prostředí. Je to pro někoho, kdo nemluví česky, problém vyslovit? No, já si myslím, že to nikomu nedělá problém. To se nikdy nestalo, protože ten jednoduchý název zvládne vyslovit i malé dítě a především jsme měli český název, aby to přesně ukazovalo, kde se nacházíme a pro rozvoj jaké země pracujeme. A to se stává občas taková zajímavá věc, že někteří naši klienty ze zahraničí, které přijeli před chvíli a ještě neumí česky, tak toto slovo vyslovují jako první. Tak s tím komplikace nemají a mezi tím podle mě je to mnohem těžší vyslovit to slovo multikulturní. Aha. Teď už nebudeme napínat naše diváky a posluchače, protože všechny určitě velmi zajímá, co to vlastně Centrum Brusinka je a kam se na něj můžou přijít podívat nebo přímo ho navštívit. Naše centrum sídlí na Konečného náměstí v Brně. Je to vedle botanické zahrady ve Dvorním traktu historické budovy Tivoli. A centrum je otevřeným a bezpečným prostorem pro každého a to je
bez výjimky a bez ohledu na původ a na mateřský jazyk. A obecně multikulturní centra jsou důležitým prvkem vytvoření otevřené a respektující společnosti, které je inkluzivní, protože zde jednotlivci z různých zemí mají možnost plně se zúčastnit ve tvůrčím životě a přispět k rozvoji společenství. That is true because, as we all know, that many foreigners they live and work in Brno, and so Brno is an important university city and a place for many companies and institutions that attract people from around the world. So the city is really known for its cultural atmosphere, historical monuments, and diverse events which can attract people from different cultures. Mhm. Jaké konkrétní aktivity tam mohou návštěvníci zažít, na jaké se mohou přihlásit? Jsou to kreativní, sportovní nebo jaké? Součástí našeho multikulturního centra jsou hlavně různé jazykové kurzy, pak příprava na zkoušky a doučování a pak ten kreativní obor, zpěv, hra na hudebních nástrojech a výuka kreslení a malování, navíc workshopy, dílny, přednášky, nějaké letní předměstské tábory, výlety, a pak navíc interkulturní podpora a to je v různých jazycích. A taky nabízíme coworking, včetně hledání dětí a prostor pro různé projekty. Je tam u nás více možností pro každého. Mhm. A Mario, je tam ještě něco navíc? I would like to add that currently I'm doing PhD at Masaryk University. This is my last year, and my main specialization is about integration of migrants at the labor market in Europe. And I'm currently doing research abroad in Sweden about the best career guidance practices which we can implement in the Czech Republic. As I have expertise in this field, we have decided to open opportunity for people who want to get professional careers and educational and financial consultations. Also, we have individual psychological consultations, and this is for everyone who wants to achieve their plans and goals in a foreign country, specifically here in the Czech Republic. We are giving not only information, but we are supporting with the true guidance, with the strategic and comprehensive approach. So we are really happy to support people here in Brno as we intend to make our city Brno more friendly and inclusive. Mhm. Já se zeptám, jaká cílová skupina lidí za vámi může do centra přijít? So our target group is quite diverse, ranging from children as young as 3 years old to adults. So as Victoria also mentioned earlier, the Multicultural Center Brusinka is a welcoming, inclusive and safe space for everyone. Our clients come from various countries and speak different languages. Making the center a hub for culture exchange and education. Our primary goal is to bring people together through education and culture, promoting personal creativity and self-development. So we offer a range of services, including networking, opportunities, co-working spaces, and resources to help visitors understand Czech culture and society, communicate better and integrate better. So we are warmly invite everyone to visit our center and explore many opportunities which are available for everyone. Jaké je motto multikulturního centra Brusinka a zároveň jaké je jeho poslání? Naším hlavním motto je spojení lidí prostřednictvím vzdělávání a kultury a tímto způsobem podporujeme vzájemné porozumění a sdělení znalostí a posilování komunity. No právě musím říct, že milujeme Česko a
naše město a proto chceme co nejvíce přispět k vytváření bezpečného a rozmanitého prostředí pro občany. A to děláme s pomocí společných aktivit. Třeba na našich workshopech můžeme si všimnout 3 až 6 jazyků zároveň. Více o tom, co děláme a proč, můžete dozvědět v našem blogu, a to je na webu brusinkobrno.cz. Kdy bylo centrum založeno a co bylo hlavním impulzem? To je otázka hlavně na vás, Viktorio, protože právě vy jste centrum založila. Tak co se týče toho, jak mě to napadlo, pro mě hlavním impulsem bylo to, že i když já mám příbuzných české národnosti, od začátku jsem přišla do Česka jako cizinec a to je hlavně kvůli špatné znalosti českého jazyka, jo, a nesprávně vyslovnosti, co máme skoro všichni, kdo neměl češtinu na základce, jo, a navíc já mám multikulturní původ sama a je to takový namíchaný balkánský, balský, evropský, židovský, jo, tak mě to dává pochopení více kultur. A mezi tím čeština je mým 4. jazykem opravdu, no a jak vidíte, já můžu mluvit nějak, když s přízvukem. A navíc já mám hodně známých cizinců a jednou jsem si všimla velké poptávky na podporu cizince a integrace do české společnosti. To byl rok 2020 a hned prvními klienty byly naše známé a jejich děti. Prostředí v Brně je velmi rozmanité, tady společně žijí české rodiny, romské, vietnamské, ukrajinské, arménské, kazachské a další. A pak je hodně multikulturních rodin a navíc i multikulturních tříd ve školách. Mhm. A pojďme dát takový tip našim posluchačům a divákům. Jak se k vám vlastně mohou přihlásit a kde se mohou zaregistrovat? Můžete klidně nás kontaktovat přes e-mail, naše webové stránky, a to je brusinkobrno.cz a přes sociální sítě máme Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, LinkedIn, skoro všechno. Ale když jste extravertní, tak klidně můžete zavolat nebo zajít do našeho centra osobně a pobavit se. Může se člověk přihlásit třeba jenom na jednu jazykovou lekci, nebo se musí přihlásit hned, řekněme, třeba na půl roku? Jak to probíhá, takové přihlašování? So, as Victoria mentioned, we have different channels of communication. However, the fastest way is to contact us via email. Also on our website, which we have in 3 languages, by the way, there is a Google form where you can ask your questions and we will choose your individual schedule or a group. On our website, you will find all information about the prices and ways of payment, including benefits, as we have an individual approach, and we will discuss the opportunities with every client in person. Also, we have discounts for kids, students, and seniors. We have a really flexible approach, so as you can see. Mhm. Kdo v centru momentálně pracuje a koho si ve svém centru zaměstnáváte? Především to jsou lidi, kteří rozumí, proč multikulturní přístup je důležitý a kteří chtějí přispívat k rozvoji města a společnosti. To jsou hlavně nadšenci a kreativci s velkým srdcem, opravdu. A zveme do naše neziskovky všech, kdo přistupuje k práci a k lidem s láskou, je to opravdu důležité. A pak podporuje tu myšlenku osobního rozvoje a pomoci dětem, studentům, seniorům, a samozřejmě jak občanům, tak i cizincům. A chci podporovat lidi, kteří mají problém s něčím, co nefunguje třeba ve škole, ve společnosti, v osobním životě, nebo pro někoho, kdo má zdravotní potíže. A pro mě je vždycky důležité
tá chuť ke spolupráci a otevřenost učit se novým věcem. I would like also to add that our team represents Czech and foreign teachers, translators, interpreters, and administrative workers. We are supporting talents and allowing self-development and self-realization in different spheres. You are welcome to join our team. We have a lot of Czech citizens there, but also we have teachers from Ukraine, Russia, or for example from Poland, Italy, and Venezuela. We are also open to giving opportunities to volunteers and university students who do their internships with us. We believe that the power of our center is based on the ideas and inspiration of different people who work as a team together. Jaké jsou vaše výsledky a ohlasy od lidí, kteří Multikulturní centrum Brusinka navštěvují? We have really generous and kind feedback from our clients. All of this you can find it, for example, on our Google page. Some of them are with us already for several years and always have some results or at least some fun. Also, at the end of the last year, we created our first annual report, and it's not only about the statistic data facts, but also interesting ideas about our multicultural center that we have done and what we have succeeded. This annual report is available in 4 languages: Czech, English, Ukrainian, and Russian, and you can find it in our blog on our website. Also, I recommend you to visit again our website and subscribe for our social medias in order to see what we are doing. Pak samozřejmě hraje roli i další viditelné výsledky. Třeba někdo si zlepší známky ve škole, někdo získá vysněnou práci, projde ten pohovor po přípravě, složí důležitou zkoušku, někdo začne zpívat na pódiu nebo se nastoupí na uměleckou školu, někdo řekne, vyhraje soutěž nebo se splní dávný sen, a to je tím, že začne hrát na saxofon. A všechny tyto výsledky si užíváme společně s našimi klienty. U nás je občas taková zajímavá atmosféra, že lidi prostě nechtějí odcházet. A to se týče jak klientů, tak i zaměstnanců. Dítě zůstane s učitelem, protože nechci se loučit tak rychle, nebo bude mít zájem o naše knihovnu nebo dětských koutek. A dospělé zůstanou něco probrat, dát si kávu nebo čaj, nebo prostě, když chtějí trochu vidět, že máme takovou přátelskou atmosféru, a když mají nějaké napětí v práci nebo v osobním životě, tak prostě zůstanou trošku se uklidnit, jo, a to je opravdu ta nejlepší zpětná vazba pro nás. Dobře, tak očividně i z vašich slov je opravdu znát, že ten tým je funkční a že tam pracují i navštěvují centrum opravdu lidé, kteří mají velké srdce, je to tak? Ano, je to v skutečnosti pravda, já to cítím a my máme velký tým dobrovolníků z firmy AT&T, které pomáhají s uklidem, s organizací nějakých eventů a je to opravdu skvělé a velmi si toho vážím, jak přijde 20 lidí různých národností a přispívají k rozvoji multikulturního centra, který je důležitý pro každého cizince i toho, který je zatím není naším klientem. A co je pro nás důležité, že na doučování máme i hodně českých dětí a to je tím, že učitel, který opravdu umí pracovat s cizinci, on je více empatický, protože vnímá odlišnosti jednotlivců pozitivně.
Proto rodiče, i tě česky, vybírají naše centrum, aby dítě poznalo tu lásku, tu trpělivost, tu podporu na vlastní kůži. Actually, I started in the Multicultural Center Brusinka as a student of singing classes for 3 years, and then I wanted to be as a volunteer, but finally Victoria offered me to work together on a daily basis. Tak a teď se zeptám na budoucnost multikulturního centra Brusinka. Co teď v nejbližší budoucnosti plánujete? Během roku nás očekává několik větších a menších událostí. Hlavně to jsou kulinářské vytvorné workshopy, které probíhají jednou nebo dvakrát za měsíc, a pak různé výlety, exkurze, výstavy, návštěvy muzea, letní tábory pro děti. 24. března se uskuteční tradiční multikulturní koncert studentů našeho hudebního oddělení International Voices of Brno, to je název. A tam se vlastně zúčastní lidi různých kultur a národností. A pak na konci dubna bude společná grilovačka v otevřené zahradě, kam pozveme i naše studenty, a několik desítků našich klientů už jsou našimi dobrými kamarády. Je to taky skvělé. Takže sledujte naše sociální sítě a přihlašte se k odběru newsletteru, a tam všechno bude, co je potřeba, tam všechno dozvíte. We are also planning to participate in several international projects. We are in cooperation right now with several countries from European Union, as Slovakia, Germany, Finland, and in the future with Sweden. As Brusinka is a part of the European network of the cultural centers, I believe that it will also bring interesting results. We will share this information step by step on our social media, so please subscribe. Most of our projects are related to our mission as Multicultural Center, and it's about creating a quality space where there will be inclusion for everyone. To learn more about our services, please email us or visit us in person on April 13 at the Brno Expat Fair. Tak a protože už se blížíme ke konci, mám na vás poslední takovou prosbu, jestli máte nějaký poslední závěrečný vzkaz pro naše diváky a posluchače. We are helping foreigners integrate in a new country, and also we are helping locals not to be afraid of this process. As you have the strength and knowledge to move to a different country, you will certainly be strong enough to overcome all troubles in a new place. Of course, there will be a lot of difficulties, but sure that you are not alone. Come to our center to learn languages, develop your creativity, acting or musical talent, or for example to reinforce your public speaking and meet new friends. Of course, there will be some difficulties while you will try to integrate in a new country, but be sure that you will be able to keep your culture and to interact with the new people here in Brno, in the Czech Republic. And we are, as Multicultural Center Brusinka, we are here to support you and help you to overcome all barriers and challenges in this way. Snažíme se přispívat k řešení problémů, se kterými se cizinci při příchodu do České republiky setkávají, buď to uprchlíci, migranti nebo lidi, kteří přišli z jiných zemí pracovat a studovat do Brna. Brno je multikulturním, univerzitním a vědeckým městem, jak jsme říkali, a to určitě víte. A tady probíhají mezinárodní výletry, konference, festivaly, a zároveň my se snažíme pomoct Čechům vyjednávat s cizinci, kteří ještě nezvládli se naučit český jazyk. Čeština je opravdu těžká. Pak i občané České republiky, to jsou lidi různých národností, nejen Češi. A my jsme prostě různé.
a je to úplně normální věc. Jo, a naším společným úkolem jako společnosti je najít příležitost k mírové existenci a přijmout naši odlišnosti, buď to vnější kulturní nebo národnostní. A všichni chceme žít v silné a úspěšné zemi. No a všichni se k tomu snažíme co nejvíce přispět. A pak prostě já chci říct, že přízvuk není handicapem. Je to součást vaší osobnosti, jo, a ti samí lidi s přízvukem většinou ovládají 2, 3 nebo více cizích jazyků, takže mohou české společnosti přinést mnoho užitku, jo. A loni jsem dostala ocenění od Asociace neziskových organizací Jihomoravského kraje a jako osobnost roku neziskových organizací. A to je skutečně potvrzení tolerance města Brna a zároveň zelená pro lidi různých národností. Prostě bojujte o svě sny bez ohledu na překážky, které se potkáte na cestě. I když hledáte inspiraci nebo když cítíte, že společnost vás zatím neakceptuje, tak možná vaše cesta vede k nám do Brusinky. Jo? A multikultura právě to není žádný fake. A za tím pojmem stojí konkrétní problémy a potřeby reálných lidí, které se snažíme u nás v centru řešit a nějak ty lidi podporovat. Mhm. I would like to add that as we are a non-profit organization, we also would like to ask you for your support. You can make a donation on darujmo.cz, dit.hithit.com, donat.network. Je to pravda, každá koruna je pro nás důležitá. Ale pro nás je důležitý každý člověk, který k nám přijde. A budeme se těšit na naše společné setkání. Follow us on social media and we are looking forward to see you in our Multicultural Center Brusinka. Já vám moc krát děkuju, že jste za námi do Studia Vokál dorazili a přeju vám hodně štěstí, jak vám, tak i vašemu multikulturnímu centru Brusinka. Mějte se krásně, nashledanou. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Ano, A nashledanou. Ano, nashledanou.